Internet je místo. Pojďte, pojďte do prostřed. Vyražte na cestu internetem. Tehle díl už jste viděli? Žádný problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. OK, dneska to bude trochu jiný. Mám tenhle mikrofon, mám sebe 4 Red Bully a bez pochyby mám věk a mentální kapacitu na to, aby mě nerozhodila mírná kritika. Dneska máš divný vlasy. Takže zavolejte prosím někdo Petru Trávníčkovi, protože dneska budeme riskovat. A hnedka vám řeknu proč. Celý víkend jsem se díval na stand-upy Lukáše Pavláska. My máme doma psa. On se jmenuje Míša. Je to vtipný, protože je to idiot. A říkal jsem si, Martine, je na čase přestat se schovávat za všechny ty animace, velkolepý efekty, sound design. Je na čase ukázat všem, že i bez nich jsi absolutní nula. Což doufám, že tak nějak všichni tušili. Že jediný rozdíl ve vtipnosti mezi tebou a DJem Rockstarem je, že ty začal ve 20 dělat videoprodukci. A on začal fetovat. Tohle video bude tragédie. Martine, proč to děláš? Všechno fungovalo dobře, ten formát byl zábavný, všichni byli spokojení. Já vám řeknu, proč to dělám. Ondra chytil angínu. Takže jsem dostal na výběr buď to tuhle epizodu celou sestříhat sám, nebo se to snažit nějakým způsobem vojebat, třeba potenciálně riskovat svou kariéru. Myslím si, že všichni víme, co jsem si vybral. To rozhodnutí bylo samozřejmě i kvůli Luďkovi, který mi roste před očima a chci ho vidět aspoň o víkendech. A jestli jsem se za půl roku v MOL TV něco naučil, tak je to, že lidi milují změnu a že sexuálně napadat svého nadřízeného je společensky nepřípustný. Takže dneska jsme tady. Anička Sulcová, Jakub Gulak. Nový kralující pár spojených influencerských fakapátů. Nikdy jste o nich neslyšeli? Tak se je představíme. Aneška Šourková, tam tresknout asi jako tělo, hezký místa, hadry, v obličej. A Jáchym Kebab, tam je... TikTok, no. Prostě na TikToku je možný všechno. Martina, jsou to padouši, máme po nich házet kamení, máme vodit ulicema, takhle zvonit zvoncem, řvát hamba, jak ve hře o trůny. Ne. Ne, jsou to milí, hodní lidi, tvoří ucházející v obsah pro děti. Jak je teda možný, že se chytili takovýhle šlamastiky? Aneta Sumcová a Jindřich Kulehrab totiž doteď žili ve šmoulém světě. Ve šmoulém světě můžete být čímkoliv budete chtít. Jezdíte na dovolenou? Paráda! Jste cestovatel? Máte 100 000 sledujících? Hustý! Marketingový specialista. Máte 2 měsíce živnosták? Ty bláho, podívejte na pana podnikatele. Otevíráte pusu na písničky? Boží, zpěvačka, herečka, dokonce tanečnice. Je v tom háček? Je. Dřív nebo později se totiž budete muset nebo byste měli chtít šmoulý svět opustit. Jinak z vás bude v podstatě Erik Meldík. To není hezký pohled. Jenomže co se stane, když plný sebevědomí vykročíte ze šmoulího do reálného světa? To asi všichni víme. Tohle je třeba Kazma z reálného světa a tohle je Kazma ze šmoulího světa. Je potřeba nezapomínat, že do toho měly být zapojený veřejné finance, takže pak není možný přístup. Ať teda hejtři přijdou s něčím lepším, když jsou tak chytrý. Nebo po bitvě je každý generál. Ty vole, Josefe Gulášu, ty se prezentuješ jako marketingový specialista. Ty bys měl být generál. Jenom si to představte v nějakém jiném oboru. Promiňte, ale tu dálnici jste postavili na hovno. Shodou se na tom odborníci, váš kolega. To není náš kolega. To není váš kolega. To není náš kolega. Je to náš hejtr. To není náš kolega. Je to náš hejtr. Celý svět není proti vám vysazený. To nebyla chyba lidí, jak to celý dopadlo, že jste komunikačně selhali, že v rozhovorech působíte arrogantně a samolibě. Já vám totiž něco prozradím. To je vaše chyba. To je vaše chyba. Ne naše. To je vaše chyba. To je vaše chyba. Ne naše. To je vaše chyba. Je v tom nějaký problém? Absolutně není. Je vám 20 něco peněz, na kampaň jste se vzdali, chtěli jste udělat něco dobrýho, každý by vám to hnedka odpustil. Jenom k sobě musíte být trochu sebekritický. Že jste asi teda neodvedli nejlepší práci. Že spíš než nezištná pomoc světu tryskala z té kampaně vaše chuť se sebe prezentovat. A že přesvědčit někoho chce trochu víc úsilí a empatie, než ukázat 15-sekundový video. Dědo, koukej! Dědo, neblázni, přestaň lítat na tom windsurfu a pojď se kouknu na tohle video. Ne, děkuji! Dědo, přestaň dělat ty backflipy. Ani za milion let! Woo! Dědo, běda, jak uděláš ještě jeden backflip. Sleduj!
Neměl bys ve svém věku. Věk je jenom věk je jenom číslo. Ty vole, tvůj děda je hrozný borec. Já vlastně nevím, kam se s tímhle s tím mířil. Hele, není vtipný, že zatímco vy tady řešíte tyhle ty dva pitomce, tak se děje jeden průser za druhým? Špatně připravený tender pro rozšíření Dukovan. Dotace na výrobní linku Penamu zaplacená ze státní kasy, ale neproplacená Evropskou unii. Závadový zdravotní pomůcky z Číny, nefunkční chytrá karanténa, nefunkční e-rouška, nedostatek roušek, nedostatek vakcín. Letňanská polní nemocnice za 100 milionů, která nikdy nebyla v provozu, končí. Neměli bychom spíš věnovat pozornost tomuhle? Já nevím, vole. Co? Sucová gulak. Takže chápu správně, že slibujete, že už nebudete tak nafoukaný. Přesně tak. Tak super, tady to asi můžeme uzavřít. Věděli jste, že kdybyste vzali vnitřnosti Verliby a rozprostřeli je po celé délce fotbalového hřiště, tak ten zápas by byl asi zrušený. To byl jeden bonusový žertíček a tady jsou dvě bonusové videa. Já chci umřít.